teď se nacházíme u mě doma v Plzni a je tady vlastně celá moje rodina, moji nejbližší a teď už čekáme jenom na ten moment, kdy k nám konečně dovezou ten pohár. Zásilka trošku přijela, no, tak... Hey guys, we made it. Welcome. How you doing? Doing good, how are you? Very good. Oh. Hey, how about, how are you? Good see to you. See you guys. Good to see you. All is well. Welcome. Yes. A tak letí z Ameriky, ty strážci přiletěli včera do Mnichova a přijížděli večer ještě do Plzně, takže si myslím, že budou pěkně zmuchlený, ale doufám, že stanou z postele co nejdřív a přijedou. A myslím, že naposledy to měl hlavní trenér, no. A on myslím, že je v Carolině, takže doufám, že nebude moc potlučený z oslav a zároveň doufám, že bude odlítat taky v dobrým stavu. There you go, sir. Come and grab it. Hey, just a couple of housekeeping things. Yeah. You're the only one that can be picking it up. You can hold it with other people, and when it comes to drinking out of it, you got to hold it too. Okay. And have a safe and respectful time. Yes. Okay. I will. And don't pull a Nicholas. It's in good shape now. We need it to leave here in good shape. It will be. Okay. And we got the tablecloth too, if you want to use it. Yeah. Put it on the table. Yeah. Clean it all up. Tak všechno je lepší. Děkuji, Zdravím. Děkuji. Užijte to. Díky. Já jsem tam odletěl v lednu, když se Pavel vracel na let a vlastně odchytil 9 zápasů, všechny úspěšně. 2-0, 9 vítězství. Vrátil jsem se domů, byl jsem spokojený, protože po těch operacích jsem byl šťastný, že se vrátil na let, protože to nebylo nic lehkého. No a když se kluci dostali do playoff, tak mi žena říká, hele, seber se a odleť tam to trochu zafandit, aby se to vyhrál. Takže jsem z toho měl obrovský zážitek, projel jsem celý státy, kus Kanady. Bylo to úžasný, no, bylo to. Takže jsem přiletěl domů, vzal jsem si notýsek a tu poslední řádku dole jsem si odškrt, protože už není na světě nic víc. Dostal se na hokejový olymp. Teď už si to může jenom užívat. Pokud se to bude opakovat, hurá. Pokud ne, tak splnil misi, kterou začal jako 8letý kluk. Nikdy jsme nikdo nepočítali s tím, že prostě by se dostal tak daleko, no, ale protože to od malinka miloval, dal tomu úplně všechno. Já děkuju všem za to, že jsme tady, za celoživotní podporu. Bez vás bych neměl šanci nic takového dokázat, tak pojďme si ten den užít naplno. A no, je to jednou za život, takže ať to stojí za to. Děkuju za všechno. Je nejlepší! Je nejlepší! Příští rok doma! Jste byl zodpovědný od samého začátku svého života a věděl asi, co chce. A jsem šťastný, že jsem to povedl. Tak teď doma si dáme nějaký kafe, nějaký dort a no, já jsem chtěl udělat takovou aspoň chvilku v klidu, se prostě pomazlit s tím pohárem, podívat se důkladně, jak vypadá, protože si myslím, že pak to bude takový firmol během toho dne, že na to nebude tolik prostoru a času. Vaši na zdraví. Čau. Teď to dneska odsýpá. A nazdár. Kolem 11. hodiny bychom měli vyrazit do pivovaru, kde je ta velká veřejná akce. A měl bych jet na Jeepu z druhé světové války, takže se hrozně těším. Tak jedeme směr pivovar, dostali jsme žízeň, tak myslím, že si dáme něco z poháru. Ty vlajky nádherně vlajou. Jo, no. Tyba, jak se to blejská na tom sluníčku, to je prostě pecka tady. Nemá chybu. V Plzni, že díky osvobození Amerikou mám k tomu jako stáž, baví mě ta historie
a zároveň jsem chtěl jít na nějakým autě, který jako by má nějakou váhu. Chtěl jsem nějakého veterána amerického, ale potom jsem si řekl, že ten Jeep je takový symbolický pro Plzeň a zároveň je to hezky otevřený to auto, takže i když pojedu přes město, tak lidi uvidí ten pohár aspoň a můžou mi třeba zamávat nebo něco. Pane Těšínský, teď ho mám jenom já, žádný strážci, můžeme jim zkusit ujet. Tak to hodíme do nějakého terénu. Jdeme blinkem doleva a jedeme doprava. Moje dcera, 15 kilo. Ty bolí noha, babka. Bolí. Bych vydržel celý den. Přijde mi zároveň i úsměvný to, že vlastně pro většinu lidí je to dneska úplně normální, obyčejný pátek a až uvidí nějakého blázna na Jeepu s velkým stříbrným pohárem, tak pořádně nebudou vědět, co se děje a to mi přijde trošku vtipný, no. Sen se stal skutečnost. V americkým Jeepu nejcennější trofej s kovářskou plejkou. A už ho nevrátím. Neskutečná jízda. Obyčejný pátek v Plzni a my tady jedeme se Stanley Cupem. To nemá chybu. Dáme vítězný kolečko na náměstí a pak už jdem do toho pivováru. Já to i zvednu na náměstí, přemýšlím. Taky Amík. Tyhle, to už je mu jak o život. Kočičí hlavy si na nás nepřijdou. Mám velkou zodpovědnost, jo. Strážci jsou nám v patách, ty by mi dali, kdybych to upustil. Ještě by ho přejeli, ty. Bych se nemohl vrátit do Ameriky. V kaště se koupat nebudu jako jeden můj spoluhráč. Tak v mým rodným městě, chtěli jsme tady zastavit na náměstí, trošku se poradovat s pohárem. Je to takový hodně symbolický místo pro mě, strávil jsem tady velký kus života a pak budem pokračovat do pivovaru, takže... Tak jo, budem tady. A já tam nejdu, já budu jen tady. Super, děkuji, vy jste hodný. Já jsem vlastně říkal i těm strážcům poháru, když jsme vyhráli, jsem říkal, že jsem přímo z Plzně, kde vlastně se začalo dělat plzeňský pivo, který je i v Americe strašně populární. A tak byli nadšený, já jsem říkal, já to vemu asi do pivovaru přímo, ať jsme přímo u zdroje a nemáme velkou řízení, takže myslím si, že si to tam všichni užijeme. I pro ty Plzeňany je to prostě takový symbolický místo, kde se rádi schází a věřím, že to proběhne, že si to fakt užijeme všichni na maximum. Máme už nějaký nadšenci. Máme ho tady napsaný o někde párkrát. Jo, někde tady bude, tyhle, ale 99. Je tam. Tak
zlatý v pivovaru. Děkujem. Vyndáš to ven vůbec, ty vole? Musím se snažit. Mám už tam svůj systém. Jo! Je to tady, pánové. Padá. Jdeme kompletně těma chutbama všechno, jo? Jo, jo. Máš to síly hodně vše? Já jsem 9 km. Na to, že je ráno, začínám ty vole dneska. Zítra se nepoškrábu na nose. Příchu do pivovaru. Do podzemí, teď naplníme pohár, jo? Je ale příjemně. To nebyl jo? Jsem tady pil. Jsem pil. Akorát člověče naplníme pohár. Tak on to je malý rola na všichni do prdele. Tam se vejde. Tak Pavle, ještě jednou děkujeme, že do něj napustíme tu Plzeň, jo? Pojď společnou rukou. A to jak to je velký stůl, tak to je docela malý kohutek. Jde to takhle trochu po stěně. Jo, jo, po skle. Takhle se spojuje zlato z NHL a zlato z plzeňskýho pivovaru. Tak myslíš, stačí ty vole? Tyhle to bude ještě říkal naplní. To mi nikdy, kolik to je 2 litry v tom. Já to takhle nechám lehce překápnout, jo, víš? Já si myslím, že nejjednodušší bude, když k němu poklekneš, aby se nemusel. Tak to je dobrý nápad. Jenom takhle naklonit, jo. Ale co, ty nemáš špatný nápady. To je v tom filmu, je? Za 10, za 20, cokoliv. Cokoliv. Vyřešíme ještě. A pak prodám fotku. Já dám jenom video. Tady ukážu, hele. Za Ura. Za Ura je Ríšan. Nevadí, klidně to udělám 100krát, to nevadí. On připravit to může. Paul Francouz. Kdo zaparkoval si dobře. A můžeme, jdu. Pavle, vyhrát Stanley Cup vůbec přivíz do domů, měl tady s sebou 24 hodin, jak je to pocit? Tohle je prostě životní úspěch. Měl jsem štěstí být na takhle skvělým týmu a teď můžu přivést do svého města a Stanley Cup, což je něco, o čem sníš jako malý dítě. No. Tak v pivovaru tam bude nějaký prostor pro novináře taky, ale je to hlavně pro fanoušky, no. Že já jsem nad tím přemýšlel a chtěl jsem prostě, aby co nejvíc lidí vidělo ten pohár, aby si to užili a věřím, že spoustu lidí si udělá fotku s pohárem a bude mít dobrou památku. Je to pocit, když padne ta poslední vteřina toho posledního zápasu? To je to, jak kdyby si skočil po hlavě do podjezd a začal tě to mlejt. Jako, vlastně tam jezdíš v euforii po ledě, s každým se prostě objímáš a raduješ, ale v podstatě je to tak silný pocit štěstí, že to ani nedokážeš zprocesovat. No. Takže když jsem tam jezdil s tím pohárem nad hlavou a viděl jsem se v odrazu, Tak jsem tomu nemohl uvěřit a přišlo mi to, jak kdyby se mi to celý jenom zdál. Víš, kde máš svý jméno? Na kde?
Ne, tam ještě to jméno není. To je věc, která se dělá až posléze. Výborně. A my jsme teda jeden z těch šťastných týmů, který tam má aspoň název týmu. A víš proč? Protože jeden můj šikovný spoluhráč s tím pohárem zakopnul hned na ledě. Udělal v něm trošku důlež. Takže kluci, tady pánové museli vzít na opravu. A ta slečna, která ho opravovala, tak stihla, mě říkala, že měla trošku víc času, tak tam stihla vyťukat aspoň naše jméno. A já jsem strašně rád, že tady mezi námi právě teď mohu přivítat primátora města Plzně, přichází pan Pavel Šibrela. Pane primátore, já myslím, že máte kromě dárku také i mikrofon, bude to možná složitější to zkombinovat, ale věřím, že vy to zvládnete. Ten dárek rozhodně není tak těžký jako Stanley Cup, samozřejmě potěžkat si ho můžou na hlavou jenom vítězové, ale Pavle, obrovská gratulace. A já jsem opravdu hrdý na to, že Plzeňák vyhrál znovu Stanley Cup a máme ho v Plzni. A poslávám, protože... A třeba děkuju. Nazdar Vegi, nazdar Bombazi. Pavle, jenom to tento naráží, jenom to tento ne. Má tam připravený plzeňský to hrovokladivo. Dej si palec radši dovnitř, kdyby... Takže jsem to říznul. Možná bychom o tom mohli taky odpočítat, ne? Víc? Co, Pavle? My ti to odpočítáme. Jak dlouho, že jste čekali na Stanley Cup? 21 let, jo? A ty 32, to je dohromady moc, tak to budeme zkrátit. Od Plzeňský 12 samozřejmě. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Naražený a já koukám, že jako první takovou co načepoval mlíko. Jak probíhala oslava nějaká první, která byla? Tak ta první začala už šatně rovnou. No. My jsme přišli vlastně do kabiny a tohle zase musím uznat, že amici umí slavit. A ty přípravy, no mě je to připraveno úžasně, měli jsme tam prostě šampaňský a piva a různé drinky. No takže když si člověk dá na lačno dva, tři drinky a ještě po všech těch nervech, tak já, samozřejmě to jde krásně do hlavy a byli jsme hodně veselí už po první hodině, po dvou. A slavilo se až do časných ranních hodin, no. Pak bývají taky takový ty oslavy ve městě, ne? Bylo to? Měli jsme vlastně projížďku centrem Denveru a na hasičských vozech, takovou parádu jsme měli a tam bylo přes půl milionu lidí, takže to byla obrovská akce. A všichni tam stáli prostě v čepicích Colorado Avalanche a v drezech a tričkách, takže to bylo nezapomenutelné. Je to v podstatě něco neuvěřitelného pro mě osobně a potom všem vlastně, čím jsem si prošel během té kariéry, ale zase si nemyslím, že by to byl úplně unikátní příběh. Každý hráč musí překonat nějaký prostě trable, nějaký překážky na té cestě a já jsem jenom rád, že to mělo takový hezký konec, že i po těch operacích kyčlí jsem byl schopný se vrátit a zažít takovýhle krásný týmový úspěch. Takže asi dobrý. Jaký byl drak, až to byla teď? Jo, no, jako trápil se, no, jako samozřejmě měl. Poledne to naváže na soukromou oslavu tady v Plzni a tam budou jakoby lidi, kteří mi třeba po cestě nějak pomohli nebo se kterými mám super vztahy a tam si myslím, že to už bude v takovém tom užším kruhu, že tam bude čas i pokecat, dát si nějaký drink a pořádně oslavit ten pohár.
Tak dobrý podvečer všem. Chtěl bych vás tady všechny oficiálně přivítat na oslavě Stanley Cupu. Ani jsem si neplánoval žádnou velkou řeč. Chtěl jsem jenom poděkovat všem, kteří jste se dostavili na speciální den mýho života, možná i života nás všech. A chtěl jsem poděkovat všem, kteří tady dneska jsou, protože všichni tady jsou z nějakého důvodu. Každý z vás mi pomohl nějakým způsobem na té cestě za tím pohárem, takže vám všem děkuju ze srdce. Pijte a jeste co nejvíc, ať to stojí za to, a já vám moc všem děkuju, že jste dorazili. Pavel Solo. Vítejte. Brněnský ďáky se hraje v té útoční třetině, brá. Přesně, říkám si, nestřílejte na mě, tak jsem tu sám. Nechci, abyste na mě stříleli, protože bych mohl dostat góla. Jo, že vážit, osvěcený bílý, jo, že